Brilliant Stars. Tuto edici dneska budeme otevírat a předvede se nám tady nejvíc EV Blister Booster, nebo to bude Flapple Blister Booster, a nebo to bude Leafeon Blister Booster, a nebo Glaceon Blister Booster. Tyto peky dnes jdeme otevřít a jsem zvědavý, jestli nám tady padnou z Brilliant Stars nějaký pořádný dropy. Čau ty lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového Pokémon openingu. Pikachu už je tady ready. No a začneme prvním Blister Boosterem. Eevee Blister Booster z Brilliant Stars. Jsem zvědav, jestli nás dneska překvapí nějaký jednopek, anebo jestli tu bude vyhrávat větší šance tří peků, který jsou potom pospolu s Leafeonem a Glaceonem. Já samozřejmě moc děkuji X-Zonu za tyto všechny peky, který mi poslali, takže děkuji. A když tak, pokud byste zháněli, tak máte 5% slevu Pokédestro. Zde máte i kód, který můžete využít, kdo hrajete TCG online, a já už zde mám naší Eevinku, kterou samozřejmě si dám do slívy, abych tuto promokartu neponičil. Eevee a Eevee Evoluce jsou moc pěkný karty a celkem si i sbírají svoji hodnotu v budoucích dnech, týdnech, letech, staletích, nejspíš možná. Doufám, že to šlo předtím vidět, radši jsem to ukázal znovu. A tady ještě máme i velkou coinu. Fakt jakože hodně velkou coinu Venusaura, a mi přijde, že ty coiny začaly dělat i větší, než byly předtím, a nebo mi to jen přijde z toho důvodu, že ten Venusaur tam má takovou pořádnou hlavu. Já myslím, že jsou trošku větší, že byly taky mini, střední, a toto je ještě úplně největší. Nicméně toto zahazují bokem a jdeme se kouknout. Teď si můžete dolů do komentářů tipnout, jestli Eevee, Flapple, Glaceon nebo Leafeon, a taky dejte like na toto video, zaklikněte si odběr a zvoneček, ať vám neunikne nic jiného, dalšího, z dalších videí prostě. A taky bude brzy velká soutěž. Teďka nedávno byla, dosledujete pravidelně Pokémony, ale taky po tomto videu, či maximálně ještě potom po jednom Pokémoním, bude soutěž o velmi zajímavý produkt. A ještě totiž jeden velmi drahý produkt z Pokémonů jsme tu neměli. A o ten budeme soutěžit, takže buďte ready. Cast form na reverse holo a poslední. Agron VMAX. Nazdar chlapáku. Takže Eevee Blister Pack celkem překvapil. OK, OK, to je velice cool. Hned. Šmarja, jsem do něj drbnul. Spadl mi, ale na podložce samozřejmě, takže by to mělo mít v pořádku. Má center celku krásný. Ještě kouknu. A i nevypadá, že by byl někde obouchaný, takže paráda. První pack, první drop, a teď nás bude přesvědčovat Flapple. OK, jdeme na tebe. Takže zde máme Flapla jako promokartu. Takže slívečka nazdar. A hnedka ji hodím k Eevee. A tu chvilku, co vám tady ukážu. Zde máte kód dalšího blister packu. A teďka je tu Shaymin pack. Ne, jaký byl předtím, předtím byl taky Shaymin, takže to by se mohlo ukázat pěkně. OK, jdeme na to. Pojď. Žádná výstar karta nás tady nečeká. Je tu Iron Type Energy, nebo Steel Type Magma Basin, Crowdont, Collapsed Stadium, Dedenne, Chupcho, Duskull, Farfetch'd, Execute, Reversal Magma Basin, ten už tady myslím byl na začátku, a poslední je Granbulve, a toho myslím, že už mám, takže Granbulis je zde, ale jo, jako nepředvedl se tak jako VMAXovej Agron, ale zatím jsou to stále krásný hity, takže ej, pohodě, jako nestěžuju si, a teď tu máme Leafeon. Ani nevím, jestli ho vidíte pořádně celý, protože já jsem si předtím přibližoval kameru ještě víc, abyste pořádně viděli. Jo, tak to jsem otevřel velice dobře. Abyste pořádně viděli karty, které otvírám, protože mi přišlo, že to není tak dobře přiblížený. A musíme se dostat dovnitř. Toto je dost bytelně, ale hlavně si samozřejmě neponičit promokartu, to bych velice nerad. Zde máte kód. Promokarta hnedka za a kouká tady na nás Leafeon, který ho hnedka samozřejmě hážu do slívy. Ta 5% slova vám však platí i na Alba slívy a tak. A zase jsem viděl nějaký komentář, že mu to zaplatilo poštovní, takže jsem byl happy, že to využíváte. A zde ještě je i Blastoise.
Coina. OK, toto odhazuju, ale máme zde tři packy. Zde je Whimsicott, Shaymin a Charizard. Začneme Charizardem. Tak pojď. Tak pojďte, pojď. Ej! Teď jsem tam ukázal dvě karty, ale to jsou ty vrchní, které se nám hnedka ukážou na začátku, takže to ničemu nevadí. Nicméně Psychic Energy, Chechen Scare, Pachirisu, Kindler, vždycky chci říct Kindler, ale je to Kindler, Baltoy, XQ, No Spas, Snorunt, Kling, Reversal Gloria a poslední je... Tuhle kartu v Brilliant Stars začínám nesnášet, jo? Začínám prostě nesnášet Alcremie. Neměl jsem ji rád i v některých jiných setech, kde se často ukazovala, a začínám ji nesnášet i teď. Ano, je to tak. Objevuje se tam celkem často. Objevuje se tam velice často, velice, velice. Nicméně další, Shaymin. Předtím jsme měli dvakrát double hit Shayminovi. Tak uvidíme, jestli se ukáže i tady, a je tady Fire Energy, Beartrick, Roseanne's Backup, Flotsl, Magmar, Staryu, Burmy, Sok, Cheruby. Primplup Reverse! A je tady hit! Je tady hit! Zatím Shaymin má 100% hit rate dneska. Honchkrow V. Honchkrow možná. Čteno. A je tady! Nazdar, nazdar! OK, OK. To bysme měli. A ještě je tu Whimsicott. Ten se tu ještě dneska nepředvedl. Jen Charizard tu měl fail s Alcremií. Tak uvidíme. Přece jenom je to trojpack. Ze začátku tam byla Alchemie, měli jsme tam Včko, tak uvidíme, jak dopadne třetí pack tady toho, tady této blister sady. Farfetch, Execute, Reversal Staryu a poslední je Leopard. Ajej, ale jeden hit je fajn. Hele, ze tří packů mít jeden hit je super. A teď tu máme poslední. A to je Glaceon. Glaceon, Glaceonič, který teda naštěstí se tady otevřel aspoň uprostřed líp než minulej Leafeon. Já na tyhle blister boostry teda zatím nemám žádnej pořádnej skill, nebo jak to nejlíp otevřít, když tak mi můžete dát vědět, jak to otvíráte. Nicméně koukejte na to, ten Glaceon je velice, velice pěkný. Takže hnedka dáme do slivy a dokonce já vám to budu snažit ukázat, abyste to tam viděli na té kameře. Tam vlevo nahoře má takovou krásnou, ale tady, teďka to jde vidět, vlevo nahoře, takový tornádíčko tam, pěkně, co se musím podívat, jestli byl i na tom Leafeonovi, nebo jestli jsme to chytli jen tady, protože to je přece jenom krásný, když tam máte v tom holoartu tady tyto detaily, a tady je taky, tady je na uchu vpravo, nevím, jestli tam půjde vidět, jo, teďka to vidíte, na pravém uchu to má, čekneme ještě Flapla, ale tam jsem asi nikde nic neviděl, takže Flapl nejspíš žádný tornádíčko nemá, pokud nevidíte, a Eevee nejspíš nemá taky, takže podle mě budou i tady na těch dvou, akorát jsme je nevychytali, takže jsme vychytali velice dobrý na Leafeonovi a Glaceonovi. Takže, kód jste měli, tak, coiny jsou tady stejný, jo, když tak. Na Blastoise jsou na trojpecích, Venusaurové jsou na solopecích. A máme tady první pack Arceuse. Arceus by se mohl pochlapit, dneska tu nebyl ani jeden. A mohl by zandat nějaký pořádný hit. Nějaký duhovej, nějaký zlatý, nebo nějaký alternate, nebo nějaký trainer. To by bylo velice fajn. Double Turbo Energy. Grotl, Primplup, Duskull, Sneasel, Corpish, Magmar, Spiritomb, Reversal Clefairy a poslední je Luxray. Shaymin. Shaymin měl dneska 100% hitrate. Je to tak? Nebo jsem si nevšiml nějakého Shaymina předtím v trojpeku? Myslím, že ne. Že jsem si všiml všechno zatím správně. Takže jestli bude hit tady, tak Shaymin dneska vyhrává na plné čáře. Tak pojď se ukázat, pojď se ukázat. Flotsl, Impidimp, Golett, Castform, Chimchar, Baltoy, Cleaning Gloves, Reverse Holo. A poslední, ajajajajajajaj, Kling Klang. Tak nakonec tady bohužel Shaymin neudržel svůj 100% hit rate. Ale Charizard teď může tady v tomto trojpeku zastoupit, což by bylo fajn. Nevždy se poštěstí, někdy můžete mít v trojpeku prostě 3 hity. Někdy 2, někdy jen jeden, ale bohužel někdy taky žádnej. A bylo by fajn, kdyby tady nějaký byl. A je tu Manaphy. Dámy a pánové, pro dnešního to bude všechno. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, like, odběr, zvoneček, a neunikne jiný video. Bude jich hodně a taky tam bude ta velká soutěž. Buďte ready. Čau, čau.